Ahoj, vítám vás u svého dalšího informačního videa, ve kterém bych vás chtěl jenom rychle informovat o tom, že tady mám pro vás takovou další věc, ve které byste mi mohli velice jednoduše pomoct. Uh, jde o to, že na konci ledna 31. ledna bude v Praze v Modré škole zase Český Kraftkon, což už je akce, která je po několikáté. Minulý rok jsem tam byl, bylo to celkem fajn, bylo to tam teda strašně připlněný, ale byla to fajn akce a tento rok bych se tam nejspíš taky měl ukázat, ještě se nejsem úplně jistý, ale měl bych se tam nejspíš ukázat. Ale o co v tomhle videu jde? O, uh, o co v tomhle videu jde? Jde o to, že s touto akcí je spojená anketa vlogger roku a pozor, není to pouze o vlozích, ale jde to i o let's playery a podobně a tím pádem teďka mám pro vás takovou příležitost, jak pro mě hlasovat, v tuto chvíli už určitě můžete vidět i ty jejich stránky, naleznete je samozřejmě v popisku videa a jde o to, že mě můžete v tuto chvíli nominovat. Nominovat mě můžete až do 16. ledna a potom od 16. ledna až do toho 26. první je vlastně už jenom Top 10 uh, lets playerů, vlogerů a podobně, vlastně v každé, v každé kategorii vždycky 10 lidí, pro které už se potom bude hlasovat tak nějak celkově. Já bych byl strašně rád, kdybych se do té top desítky dostal, sice si nej, nemám, nemám úplně takový z toho dobrý pocit, není, úplně si takhle v tuto chvíli nevěřím a říkal jsem si, co to takhle prostě dohromady neskusit. Společně jsme dosáhli toho, že jsme prostě na Evropě dvě byli druzí s mojí, mojí třídou i díky právě vám, tak jsem si říkal, co to takhle neskusit zase tentokrát přímo pro mě a neskusit mě takhle nominovat do tady tohohle... Uh, let's playera roku. Nejde o to, že bych se chtěl tak nějak stát let's playerem roku a říkat, hej, já jsem let's player roku, ale o to, jde o to, že pokud bych, se pokud bych se dostal do top desítky, tak by se mě mohlo všimnout daleko více lidí a tím pádem bych mohl svoji tvorbu ukázat daleko více lidem a za to, by byl samozřejmě strašně moc rád. A vy byste si potom mohli říkat, hele, já jsem byl ten, co prostě tu velkou tvorbu nastartoval ještě víc a pomohl jsem mu k tomu, aby dosáhl takových a takových čísel. No, znáte to, prostě byl bych strašně rád, kdyby se moje tvorba dostala k co nejvíce lidem a tímto způsobem by se to dalo dostat k co nejvíce lidem a tím pádem budu velice rád, když mě tady tímto způsobem podpoříte. Jde o to, že tam opravdu napíšete jenom můj YouTube kanál, potom vám to tam napíše, že jste nominoval, že jste nominoval, si, nominoval, si Lelka v kategorii LP roku. To je všechno, co musíte udělat. Nejsem si jistý, jestli nemůžete hlasovat vícekrát, protože mi to vlastně neházelo nějaký error, že by to nešlo vícekrát, takže to klidně můžete zkusit třeba vícekrát, třeba každý den, jak se vám bude chtít. Rozhodně mi můžete tady toto video i nazdílet na svoje sociální sítě, aby si to všimlo ještě více lidí, podpořit kamarády ve škole a podobně. Budu za to strašně moc rád, každopádně toto video už nechci dále natahovat, i už i tak je to velice dlouhé video na to, že jde jen a pouze o anketu ve které můžete pomoct vy mě. Každopádně já doufám, že jste si dneska užili i This War of Mine, které vyšlo ve 14 hodin. Toto video vyjde až někdy k večeru nejspíš, takže na to máte ještě spoustu času. Jak říkám, až do 16.1. můžete hlasovat, nebo můžete mě v tuto chvíli nominovat, hlasovat se bude až potom. A jak říkám, budu velice rád, pokud mě teda podpoříte a pokud se dostaneme do, pokud se dostaneme do top desítky, tak budete úplně nejúžasnější fanoušci, který kdo kdy může mít. Takže jo lidi, mějte se krásně a držme si, držme si navzájem palce, ať se tam dostaneme. Mějte se, čau.